Tak jak už jsem říkal před chvílí, že Láďa Hruška zase vaří nějakou sračku. Další vám řekne moje asistentka, vyhazuje jedni. No, takže my se teda podíváme na to, co vaří ten Láďa Hruška. Určitě zase vaří nějakou sračku. Jo. No, vítejte, dnes si uvaříme s těhle dvou, no víte co, to, co mají ženský nahoře. poznáte, jak je to zralé. No, podívejte se na to, co mají nahoře, a jestli to bude velké, tak už je to zralé. A můžete to použít na tento recept. Jej! No, hlavně to musí být hnusné a prošlé, aby to chutnalo úplně jako sračka. A pak na to musíte zaťukat a jestli vám odpoví, kdo tam, tak je to hnusný. Takže je v tom někdo. Takže začneme píct. A tady ještě recept předtím. Tady jsou nějaký srágory a celkem to bude stát 42 000 českých korun. Bodneme do toho nějak něco ostrýho a pak se na to podíváme, vidíte? Je v tom něco červeného, vážně nevím, co to je. Tak strčíme do toho sekáček nebo lopatu, určitě je to lopata. Takže, no. No a pak je z toho nějaká krev. Strčíme do toho kokain, hlavně se nepředrogujte. Pak do toho strčíme citron, jedovatý, a pak zase lopatu. Jen tak pro srandu, víte co. Pak, ale opravdu pak, si vezmeme vidličku a nalijeme na to nějakou sračičku a vylijeme to do toho. Zase nacpěme lopatu. Zamixujeme a bodobodobo, zaspíváme si. A ochutnáme, je to opravdu sračka. Pak to nalijeme do toho žlutého boxíku a dáme do atomového krytu. A za každých půl roku do toho ale kvalitně musíte nachcat. A pak jenom to vydáte a dáte na to opravdu kvalitní marihonový lístek. Jej! Tak, doufám, že se vám líbilo toto video, ale hlavně se mnou už nikdy nevařte a podívejte na tyto melouny. Jej!